Lidi hledají senzaci, hledají v televizních zpravodajstvích, v novinách, jako kolik je mrtvých, kolik je zraněných. To je sice hezký, ale ono spíše víc takový ty skrytý bolesti, co ty lidi nedávají najevo, co schovávají, kde tiše trpí. Zatím jsou všichni zaměstnaní tím, že uklízejí, že se snaží dát dohromady ty svoje domovy, ale ono až tohle to opadne, tak potom přijde ta pravá bolest a potom musí nastoupit odborníci a ta následná péče.